Zlato je jediná investice, která v historii lidstva nikdy nestratila svou hodnotu. Nakupujte proto zlato pravidelně, abyste zůstali finančně nezávislí. Nakupovat můžete již od 25 € měsíčně. Náš online depozit vám proto nabízí ideální řešení. Nakupujte pravidelně, tím se stáváte nezávislí na kurzu zlata a získáváte fyzický drahý kov s certifikátem pravosti. Kontrolujte své transakce. Hraďte platby, uskutečňujte převody na jiné depozity nebo prodejte svůj drahý kov či jeho části nám a využijte garanci zpětného odkupu. Snadno a rychle. Bezpečnost je pro nás důležitá, proto jsou všechny drahé kovy pojištěny ve 100% výši, několikrát v roce prověřovány nezávislým kontrolorem a vždy reálně k dispozici. Nakupujte pravidelně drahé kovy bez pevně stanovené doby trvání smlouvy, bez povinnosti vkladu, ale se 100% garancí zlata a stříbra za cenu výhodnější, než je průměrná cena na trhu. Váš drahý kov vám také rádi dodáme. Zřiďte si nyní váš osobní depozit drahých kovů online a staňte se majitelem drahého kovu.